Jednoduché konstrukce pomocí kružítka cvičení 3. Přečteme si zadání. Na obrázku jsou označeny průsečíky kružnic a průsečíky kružnic s přímkou. Bez měření doplňte délky úseček. Takže opět bez měření. Tak, prohlížím si úlohu A. Co vidím? A co si mohu zaznamenat? Kružnici L tady se středem A a poloměrem 1 cm. Tak já si pro jistotu tady označím, co je poloměr. To je tady to. Čili to je 1 cm. Potom zde vidím kružnici M se středem B a poloměrem také 1 cm. Takže to je. A tato vzdálenost od středu ke kraji kružnici. K nějakému bodu na kružnici. No, a teďka tady dál vidím délka úsečky AB. To se rovná 3 cm. Takže to je tohleto. Takže tohle celé měří 3 cm. Takže to, co už vím, to jsem si označil. Takže jdeme zkoumat to, co nevíme. CE, délka úsečky CE, čili CE. Tak kolik pak by to co mohlo být? Co tady vím? Znám tady poloměr a vlastně tato část je také poloměr. Čili toto je 1 cm, takže toto je také 1 cm, čili to budou 2 cm. To je vlastně průměr té kružnice L. Poloměr je 1 cm a průměr této kružnice jsou 2 cm. Tak to bychom měli první: CD, CD, odsaď až pocaď. A to je vlastně modrá, zelená a červená část. Tady poloměr, kružnice 1 cm, tady od A do B 3 cm a poloměr té kružnice M také 1 cm. 1 plus 3 plus 1 rovná se 5. Tak a teďka EF. Aha, a to je tady vzdálenost mezi těmi kružnicemi. No a jak na ní? Tohle víme, že jsou 3 cm a když od těch 3 cm vlastně uberu ten poloměr, a tady uberu ten poloměr, tak mi zbude jenom ta mezírka. Takže 3 bez 1, bez 1, to se rovná 1. Je to tak? Já si myslím, že ano. Podíváme se rychle na řešení. Jo, je to správně. Jo, a tím pádem jsme Trošku napověděli i k tomu B, no to vypadá ještě složitěji, ale já si myslím, že to zvládnete, i když je to v milimetrech.